Ahoj, já jsem Maki a vítám se do šíru Roblox s Vandou. Jus. Dneska tady máme po další době elevátor. Horror elevátor, protože za chvilku máme Halloween, už se nám to blíží a navíc už většinou všechny hry jsou do Halloweenu. My se dneska budeme snažit vystrašit, řekla bych, že spíš vystrašíme Vendu. Pěkná atmosféra. Začíná líbit, jo, přesně tak. Málo kdy ten výtah sám o sobě má hezkou atmosféru, ne, že ne, tady máte teda tmu a řekla bych, že tady bude někdo zabíjet někoho. No jako nevím, je to tady ne, tady máš jenom víš. Skočit dolů. To bylo? Nevím, můžeš tady chodit? Sakra, tma, já nevidím ani prd. No to já taky ne. Jako, je tam clown. Je tam. Pennywise, no. A dobrý. Nezakupni mě. Prostě clown. No jasně. Ta je mrtvá. Ne, jo, já jsem vyskočil nahoru. Dobrý, ta je mrtvá. Ne, že ne, už mám celkem dost pointů. Nevím, zda se... Pamatuješ, že vždycky v nějakém tom elevatoru jsme vždycky byli strašně úplně nadšený, že jsme získávali nějaký věci? No. Tak já už mám pizzu. Teďka jsem chtěla třísknout myší, ne? Mám ráda svoji myš, takže nebudu s něčím třískat. Děláš si srandu? Chceš mě takhle hned na začátku videa naštvat? Jo. Je mi to jasný. Budeme se snažit něco získat, co nebude mít Venda, budeme to mít jenom my. Což pochybuju, ale je, že se něco taky stane. Radši na stranu, nikdy nevíš. Tam na straně. Ne, můžeš tam vlézt už? Jo, tak jdem dovnitř. Mám ježišmarja. Tady bude Baldy. To je zase kdo, bože můj. To je jedno. 2D postava taková, až to uvidíš, tak to poznáš. Řekla bych, že to je ten kluk, co něco s matikou. Jo. Je to on a fláká tě pravítkem. Super. Dobře, ale vám tak. Já bych to Maki viděl asi jednoznačně. Až budeme na lobíčku, až se tam nějak dostaneme, tak si sebereme nějakou svítilnu. Protože ano. Vůbec jako nic nemáme, aby jsme tady jako něco viděli, víš, takhle to myslím. Chci se dostat za mnou na skřínku, moc mu to nejde. Takže, už je naštvanej. Nice. Takže ne, ten zvuk toho pravítka je fakt dobrý. Jo, a já to mám mega nahlas jak hovado. Já to mám teda jakoby na jednu v Robloxu, ale i tak to bylo hodně slyšet, co jsem tak viděla. Takže hold Venda musí být rychlejší, teda víc nahlas. Hlasitější si chtěla říct, hlasitější, ne? Ano, přesně tak, hlasitější musí být. Ne, že ne, ta hudba teďka je fakt hodně nahlas, ale s tím nic neudělám. Nevím, ale jdu zase nahoru. Jo, taky to tak vidím. Jdu zase nahoru, tady hezky na kraj, že jo, přitisknu záhra ke zdi. Aby se mě nemohlo nic dotknout a budu se snažit, přežiju, už to víme, že to jde přežít, takže takhle hezky můžeme jenom pozorovat. Doufám, že tady bude víc věcí, než jenom tyhle ty dvě, co jsme zatím měli, protože by to byla škoda, kdyby ne. No doufám, že teďka budeme mít trošku větší štěstí. Ne, že ne, trošku mě mrzí, že ten výtah je fakt pidi-midi malej a nás je tady fakt dost. Jako takže jo, vlastně no. Nic moc nevidíte pořádně a moc se tady nedá ani jakoby v podstatě, ne že schovat, ale chápeme se jako třeba jít na stranu, kdyby náhodou bychom potřebovali nebo tak, ale asi ten prostor je asi nejdůležitější. Co je tohleto? Nevím, chtěla bych se sem dostat. To bude Among Us, ne? Jo. Asi jo. Slyším tu hudbu, to je Among Us. Takže předpokládám, že se tady za chvilku něco stane, že někdo tady jednou po nás půjde, nebo nevím. Nevím, ale jdu sem nahoru. Musíte se cpat, ty vole, vždycky ke mně. Mně přijde, jako kdybyste byli uchylní. Jako, pardon. Jo. Pardon, ale fakt jako já nevím. Yeah. Myslím si, že každý může mít svůj prostor. Osobní prostor. Dobře. Který potřebuji v Robloxu. On může jít nahoru! Maki! Dobrý, třeba mu to bude trvat dlouho. No to nevím, no. Víš, jak je tam všechny zabijí? No, počkej, třeba jak to říct, půjde do výtahu a nás se ani nevšimne. Je to v cajku, snad doufám. Jo! Dobrý. Škoda, za tohle bych si celkem představila nějakou odměnu, že jsme přežili. Co je to tady tentokrát? Tady můžeme jít, jak to říct, na strom, nahoru. Okej. Okay. A nevím, co tam bude, ale lezu nahoru. No takový ten krásnou vyhlídku, takhle, kdo jste třeba byl někdy... Je! Co tady bylo? Nějaký týpek s nožem. Jo, vidím. Jo, nahoře. Mhm. Hned jako prvního zabil mě. Jo, super. Teďka umřete radikál.
A tak se mě chce snaží schodit, skvělý. Jako fakt? Jo, co asi nevím, abych se spáchala sebevraždu, nebo já nevím. Omylou sebevraždu a vlastně to bude vražda, skvělý. Jaška. Jo, týpek už je dole a my jsme přežili, zase jsme nedostali žádnou věc, což je škoda, moc, moc škoda, jinak všimla jsem si až teďka toho klauna, který hodně lidí, tak jsem si toho nevšimla, ale mám tady klauna na zdi. To byl nějaký klaun očkatý. Klaun očkatý, tím pádem by měl být oranžovo bílej a s černou a pruhovanej. Ano, jinak ale chci říct, že už mám konečně dostatek pointů na to, abych si koupil teda nějakou věc a koupil jsem si teda torčku. Jinak mám 3600 pointů, jo, to je šílený. Já jsem ještě neumřela, takže ještě bohužel nemůžu si vlastně nic pořídit, protože jsem tam ještě nahoře nebyla, že jo. Jo, jasně, a já mám takhle hezky torčku. No když, hele, ona se ti bude hodit. Určitě. Už jsem umřela, takže se můžu aspoň podívat hezky tady v lobičku, že jsme si teda chtěli něco pořídit, tady dokonce tady i to hřiště, to je mega cool. Hřiště. Jo, aspoň to ještě máš. Tady si můžem teda něco pořídit. A mám jí, mám torčku. Víš to, že pizzu si tady můžeš pořídit. Oh, green torčka, sakra, jsem si měla si tu zelenou. Jo, já jsem to viděl, no, že tam jde získat. Nevadí, zatím máme klasickou torčku, necháme si ji a třeba se nám i bude i hodit. Bylo by to fajn, když jsme si ji teda pořídili. Co to tady tentokrát? WTF? My jsme v podstatě jak na začátku. Vlastně tohle je začátek. To je právě, no. Počkej, tak já nevím, tak jako máme jít, to má jako zase znovu. Ne, zpátky nemůžeš. Ne, to není jakože začátek, tady si určitě něco spavne, počkej, tak pojďme tady nahoru. Jdem tady nahoru, nevím, co se tady, tady jsou vajíčka, k čemu jsou tady vajíčka, nebo aspoň to tak vypadá jako vajíčka, to bylo mega cool. Já nevím, očekávala bych, že tady něco vyleze, tady třeba z té, vlastně z toho chodu. Co se rozbilo? Půjdou ty všichni, dole. Všichni ty příšery, co tady jsou, tak jo. Začnej požívat. Hustý. Takže nám tady oživil se lepka nějaká. Piggy, ježiša, Piggy už sem jde. Jo, a dole ještě taky nějaký ten týpek s tím nožem zase. A dobrý, já jsem přežil. Přežili jsme, fuj. Dobrý, naštěstí Piggy chodila pomalu, takže naštěstí nás nezabilo. My tady máme takový pozadí, takový techno, budeme tomu tak říkat. No jako jo, no, tím občas se to až potravně. Jo, to je pravda, já jsem si to teda stišila teďka o trošku, vy to asi budete mít teda víc nahlas, ale co se dá dělat, že jo, s tím já nic neudělám. Takže jsem zvědala, co nás čeká teďka. Konečně se torčka hodí, děkuji za to. Pravda, pravda, tady asi můžete sbírat coiny třeba a zároveň tady nic není. Já jdu radši do strany, protože tu vidím, že tam něco teďko projede. Jo, to je pravda. Jak se tam něco spavne. Ha? Začalo se tam něco smát. Nevím, no. nevím. Najednou je temno. Radši taky zůstanu tady na kraji. Sakra, ale já se tam chci podívat, jakoby na ten kraj, že jo, chápeme se. Počkej, zase. Ha. Jo. Jo, ne, ono to... Možná se všude, co? Jo. Do háje. Asi přežiju, protože jsem ho tak trochu ochcela. Myslím si, že jste to asi viděli. A pokud se to nevrátí. Teďka ta hudba je divná, nebo ten zvuk. Zvuky, bože. Takže ne, trošku je to nepříjemný. Dost je to dobrý. Nepříjemný, ale přežil jsem. Já taky, škoda, teďka jsem měla něco dostat takra. Tohle chce něco dostat, bermon mocí a ono nic furt. Jo. Teďka v pozadí je hudba dobrá. Teď se mi tam líbila. Se ti, jo? Teď se mi tam líbila, to byla dobrá. Tady máme, je? Já nevím, nějakou jeskyni. To je něco novýho, to vůbec neznám tohleto. Pivo si koupil nějaký jetpack, jo, trošku nechápu. Zatím nejde jít dál, takže trošku se obávám a radši jdu do výtahu a jdu se schovat. Se bojím toho, že se to spavne právě v tom výtahu, takže uvidíme. A nebo se taky nic nestane. No, slyšel jsem nějaký smích před chvilkou. Jo, teď taky. Co to? Já co nevím. Co je za zvuk? Co já to? Nevím. Zelda. To je Zelda, jo? Ježiš, já jsem chtěla říct, že to je nějaký elf. To je Zelda, no. Ta jedna z těch prvních postav, že jo? Dobrý, tak pojď jste vás poběhaj do kolečka, no. Jo, aspoň sakra, ne? Tak teď už to jde k nám. Ne? Proč ty postavy tady jsou většinou jako 2Dčkový? Nevím. A dobrý! Ty bogo, tak to jsou děli celkem štěstí. Jo. Je, Maki, na to, co to je?
Já, ty vego, já bych se ráda rozhlídla, ale jak tady byl takový dav úplně, že mě to někam táhlo. No, ten dav mě taky odtáhl právě. Měla by se tady jít procházet lidva. To by bylo nejlepší, ale tohle je taková jako... psychouska. Sakra, začal se tady někdo smát, tak to jdu pryč. Já radši taky. Strašně blbě se tady chodí, strašně blbě. Ježma, to jsou fakt divný zvuky, co to je tohleto? Já nevím, ale já tam, možná tam chci bejt. Chceš tam bejt? Jo, někdo se směje, a kde se spawne, prosím? Nevím, mě přijde, jako kdyby se už spavnul, ale nevidím tady teda vůbec. Už Ježiš, to Ježiš, zase tohleto! Tady bych očekávala nějakýho psychouše, a ne, proč jsou teďka, fakt otázka, seriózní otázka, proč jsou teďka hodně oblíbení v Robloxu tyhle ty 2Dčkový věci? Já to taky nechápu. Já nevím, všude vás to nahání, v každé hře to je a mě to třeba leze na nervy, já nevím, mně to nepřijde něco extra, co by bylo jako fakt extra úžasnýho, hezkýho, zajímavýho. A mně přijde mi to největší hovedina, co to může být. Teďka se nám hezky venku dělalo krásně a čumte na mě, jak jsem bílá. zase. Ano. Očividně tady moc není těch pater, takže nemůžeme, jak to říct, se posunout dál, objevit něco novýho. Nechápu, jak někdo tady může mít skoro 29 pointů, ne, ale 30 skoro, že jo. Ale mělo by jich být dost těch pater, jenom mně přijde, že se spíš opakou, náhoda, takhle to řeknu. No jasný, jako jasný, že tam bude nějaký harmonogram, kdy to prostě dá jakože pravděpodobnost, ale i tak, že si vemte, nevím, kolik jsme jich měli dohromady, 15, 20, za těch 20 věcí nebo 20 pater se měli už 4, co byly stejný. Jakože 2 a 2, chápeme se. Ježiš, to jsou zvuky. Což je škoda. Teďka to zní trošku víc drasticky, protože tam umírá asi více lidí. Já jsem taky to maky, já ti vůbec nerozumím přes ten řvev. Co to je? Jo, já se nedivím. Dobrý, už jsem mrtvej. Já se nedivím, protože to fakt nahlas. A jak koukám jako na zvuk, jak tam jde z té hry, tě, tak... fakt to bude hodně nahlas, takže bohužel dneska v tom videjku bude venda trošku níž, nebo bude trošku míň slyšet než obvykle, ale bohužel s tím nic neudělám. Opět jsme na techno nějakým koncertu. Jo, Ježíš má zase Ježíš. Tohleto! Dobře, už máme 6 věcí, které jsou měly stejný. 2, 2 a 2. Nežedej, já bych tady chtěla mít něco originálního, zajímavého, něco nového, co jsme neměli. Ne, že se nám bude opakovat furt, co jsme měli. Je to už pěkně otravný. A ne, že ne. Trošku zase se úplně rozsvítilo, tak kdyby, já nevím, jako prozřelo to nebe, jo. Rozestoupily začal... se oblaka. Přesně, rozsvítilo se. Co? Možná nás tam tak osvítil mozek. No, to spíš taky ne. Takhle. Trošku mě mrzí, že většinou v těch elevátorech je něco, co vás jako zabíjí, nebo takhle, a je to hodně hlučný. Spíš bych třeba očekávala třeba, u čeho se leknete, nebo něco takového. Ale vy tam vždycky musíte umřít. Což je škoda, protože jaký patro si vymyslíte, vždycky tam umřete. To je pravda. To je originální. Já to tady ukončím, protože mrzí mě to, ale bude to krátký, ale já si myslím, že vám to asi je bůřt. Vás jinak zajímá to, jak tam mluvíme. Takže tak. No já doufám, že se vám to líbilo, jde tady s náma i kuře, moc hezký kuře. Kuře? Kuřátko. A my se vidíme u všivrýka, takže se mějte krásně a čus. Čus.